Ahoj všichni, já vás moc vítám u dnešního videa a dnešní video bude takový nový na mém kanále, ale úplně mě to napadlo, jako když jsem teď jela autobusem domů a říkala jsem si, tyjo, to fakt musím natočit. Jsou to prostě novinky z mýho života, věci, které bych vám chtěla povědět, jen tak se trochu rozpovídat o tom, co se děje, nějak se mi toho víc nakupilo, tak bych vám to všechno ráda řekla, tak jdeme na to. První věc je to, že já za necelý měsíc slavím narozeniny a bude mi 17. A tehle kanál už se mnou táhne asi od mých 12 let a já nevěřím tomu, že jsem u něčeho zůstala tak strašně dlouho a furt mě to neskutečně baví, jako mám z toho fakt strašnou radost a to, že mě už jakoby bude za chviličku 17, tak už myslím na to, že mi bude 18 a třeba si nedokážu furt sebe představit, jak řídím auto, protože já z toho mám neskutečný strach a je mi z toho tak jako není mi to úplně příjemný, nebo jak to říct, ale hrozně se těším, až budu řídit auto, ale takový to, že se to budu muset otrkat a naučit, tak na to se jako netěším. Takže to je jako první věc, že mi bude 17. Já, tyjo, vy, kdo třeba mě znáte fakt už dlouho na YouTube, tak mě můžete znát od mých 14 třeba a teď jako už mi bude 17, to jsou 3 roky, co natáčím takhle už jako pravidelně a dlouho, což trošku nechápu, ale jako hrozně mě to baví, to jo, ale spíš jako, že jsem z toho taková překvapená a hlavně, že mi bude 17 už to, Za chvilku už prostě se nebudu moc vymlouvat na to, že jsem dítě za rok. A to uteče strašně rychle, to úplně vidím, že jo, teď si říkám, rok, dobrý, to je v pohodě. To uteče strašně rychle, takže... Samozřejmě další, o čem bych chtěla jen pár slov říct, jsou teď ty YouTube války. Nechápu to, je mi z toho fakt smutno, protože nebudu tady mluvit, kdo co jak udělal a co si o kom myslím. Ale jde mi jenom o to, že si myslím, že celkově ten námět YouTube a českých YouTuberů dřív byl úplně jiný. Ty lidi se měli rádi a i když se neměli rádi, tak to aspoň na ten internet nedávali. Prostě to je jasný, ne, každý si s každým sedne, jako to já vůbec netvrdím, že bychom všichni měli být největší kamarádi, ale přece jenom zachovat nějakou jako úctu k tomu druhému a to, že jsme jako kolegové. Nevím, fakt poslední dobou mi je z toho strašně smutno, protože plno lidí si teď YouTube bude představovat jako místo, kde jsou různý pomluvy a kde jeden mlátí druhýho a kde se tady slíkáme a no, nevím, je mi z toho fakt smutno v tom, že to, proč já jsem začala na YouTube natáčet, nebylo vůbec tady to prostě, mě to bavilo, měla jsem z toho radost a nenatáčím videa zatím, abych někoho zesměšnila, abych ze sebe něco, nevím, já tady nechci jako zacházet do těch kauz, asi všichni, pokud nějaký YouTube sledujete, tak víte, co se jako teď v nynější době děje. Je mi smutno, protože jsem sama začala natáčet na YouTube úplně z jiného důvodu a i mě bavila ta komunita a teď poslední dobou je to takový hrozně smutný, protože každý na toho druhého chce házet jenom špínu, každý se chce na tom dalším přiživovat, tisíce pomluv, je to fakt hrozný. A jsem neskutečně ráda, že z tady toho koloběhu já jsem úplně pryč. Já jsem tak ráda, že tady ty věci nemusím řešit. Ale jenom když se nad tím takhle zamyslím, tak mi z toho je smutno, protože plno lidí teď bude YouTube znát jako to místo, kde se mlátí, nebo kde prostě kolegové ukazujou vám nahý fotky jiných lidí. Nevím, co tu mám víc říct, ale fakt mi to není příjemné tohle chování a doufám, že to jako zase z YouTube jako pomine a že to bude všechno zase v pohodě, ale myslela jsem si to a přišla další bomba, takže nevím, uvidíme, jak to bude dál. Ale abych přišla zase k něčemu trošku veselějšímu, na co já se neskutečně těším, tak pokud mě znáte taky díl, tak víte, že já neskutečně ráda cestuju. A máme teď září a já vlastně poletím nejspíš do 2 destinací, do jedné určitě, to vám můžu i prozradit, z Babylodge jedeme na Kanáry a to jste i mohli, nemůžeš to zastavit, tu kampaň zaznamenat a jeden z vás teda s náma pojede na Kanáry a pojedem tam, myslím, doufám, že už se ten termín nezmění na konci září, ne, na konci října. A já se na to neskutečně těším, protože já jsem vlastně byla sice v Dubaji, ale tam to bylo takový teplo, že u moře jako úplně nemohlo se bejt.
a tam fakt se jenom vyvalíme a budeme na pláži, se na to hrozně těším. A potom ještě asi jedna destinace vyjde, na kterou já, jestli to vyjde, pane bože, já... už jsem tam sice byla, na tom kontinentu, ale ne v tom městě, takže se neskutečně těším, jestli to vyjde, tak to bude skvělý, protože jsem se tam dlouho chtěla podívat. A... ale nechci to samozřejmě zakřikávat, abyste potom mi nepsali, jo, tak kdy už tam pojedeš, nebo jo, už se těším, až uděláš vlog, nebo tak, a já tam nakonec nepojedu třeba. Není to 100% jistý, ale z toho mám taky poslední dobou hroznou radost, protože furt plánuju, co by se tam dělalo a tak. A potom na začátku dalšího roku poletíme taky ještě někam s youtuberama, na to se taky strašně těším, ale taky vám asi víc info řeknu až potom. A to je až za dlouho, to je třeba za půl roku, ale já se na to stejně úplně neskutečně těším už teď. Předposlední téma, rychle, který bych jako, co se v mém životě změnilo dost rapidně, co jsem možná o tom mluvila v tom Asku, ale změnila jsem obor ve škole, já jsem chodila na fotografii a média a teď jsem produkce, takže jsem strašně ráda, že jsem si to uvědomila, protože jako byla poslední chvíle na to si to uvědomit. Protože vlastně já jsem na fotografické škole a multimediální škole a můžeme si ty obory měnit, ale jenom do druháku. No já jsem totiž zjistila, že mojí vášní asi úplně nebude focení jako takový, ale nějaký to PR-ko a tak, co vlastně už si dělá hodně dlouho, ale nějak mě nedošlo, že ta produkce je s tím fakt spjatá. A ne teda jako jenom produkce, ale děláme tam hodně marketingové komunikace a různých plánování a to jako mě jako hrozně baví produkce, hlavně o plánování a třeba, že na maturitu vlastně budeme muset udělat nějaký projekt, kdyby třeba nějaký festival udělat, něco nějakého většího a udělat plány, jak by se to dalo zrealizovat a to třeba jako mě hrozně zajímá, než asi kdybych se snažila jakože o nějaký profi fotky, protože to nevím úplně, jak by dopadlo. Takže jsem strašně ráda, že jsem ten obor změnila a snad jsem teda udělala dobře. Já si myslím, že jo, ale přece jenom z toho mám furt takový pocit, jakože abych pak nelitovala, ale zatím jsem strašně spokojená. A úplně poslední téma, který bych s váma ráda probrala, je něco, z čeho doufám budete mít velkou radost i vy. A já z toho mám neskutečnou radost, protože víte, že youtubeři mají svůj merch, youtubeři mají svoje akce a knížky, ve kterých jsem teda taky a spousta dalších věcí. Youtubeři dělají spoustu různých kampaní a věcí, ve kterých se oni objevujou, ale teď je tady něco úplně novýho a já z toho mám neskutečnou radost a je to časopis JJ. Já ho už tady mám v ruce, protože nám ho dali vlastně dřív. Tenhle časopis bude v trafikách od 15.9. ve všech trafikách v Česku i na Slovensku. A já se na to neskutečně těším, co mi na to řeknete a co budete říkat na ten časopis celkově. Protože si myslím, že je fakt úplně skvěle udělaný a hrozně se mi líbí. Tady jsem když tak já. Já s toho mám fakt úplně strašnou radost. Jinak každý měsíc bude youtuber měsíce, tehle ten měsíc je Falenka, takže tam je fakt hodně rozhovorů třeba s Falenkou a je tam toho spousta i plakáty, takže já se cítím fakt jak v nějakém bravíčku tady, jo, protože máme tady plakáty takhle. Máme tady dokonce tady má Denis jakože bravo poradnu. Já to vůbec nechci spoilerovat, jo, ale prostě se to jako hrozně líbí, proto to ukazuju vždycky jen tak jako na chviličku. No a jakou tam mám rubriku já nevím, jako jestli mám... Já vám ji neukážu, teda nepopíšu, ale jenom vám ji rychle ukážu, takže... Tohle je moje rubrika, já nevím, jestli jste to nějak viděli. Já z tohohle časopisu mám hroznou radost, protože jsme se na to fakt podíleli všichni, kdo v tady tom časopisu jsou. Všichni jsme si vymýšleli, o čem budeme psát, všichni jsme si vymýšleli, co tam napíšem, takže to fakt sepisujeme my, každý měsíc si sedneme a napíšeme článek. A fakt se mi to hrozně líbí, protože si myslím, že by vás to mohlo bavit a že byste zase se mohli aspoň trošku dostat k tomu čtení. A dozvíte se strašně moc zajímavých věcí, jsou tam i různý kvízy, různý rozhovory, fakt je to skvěle provedený a já z toho mám neskutečnou radost. No a můžu říct, že tohle je asi všechno tak nějak, co se v mém životě událo za poslední dobu. Nic úplně novýho jako jinak asi nemám. A prosím vás, to horko, já z toho fakt umírám, protože já...
já chci už podzim, protože já se těším na příjemné věci, mikiny, zima. Doufám, že se vám video líbilo, že se vám líbilo, že zase víte něco víc. Já doufám, že si koupíte časopis JJ, protože si myslím, že to fakt stojí za to a že mi budete stále věrní a koukat se na moje videa, protože z toho mám hroznou radost a doufám, že se uvidíme zase příště. Tak se mějte krásně a příště ahoj!